80, monumentální soka, co je za nákloba. On nebo s monumentální 15 metrů úplně stačí. A tady za tím svou pořadím je obrovská kuchyně. Co s tím uděláme? Pojďte za mnou. Řídíme pár ňučáků. Yeah!
bys pro mě vyříl takovou věcičku. Takže koho mám sejmout? Ne, nikdo. Zabíjet se nebudu. Tady jsou ty kniky. Zastavil stavbu paláce a toho architekta toho se zbal. Prostě, ať se ten architekt nedostane na staveniště. Nebude architekt, bude staveniště. Bude staveniště, bude palác. Bude palác. Nebude palác. Dostali ven, mé schopnosti nestačí. Vypadá, že naše dobrodružství zde končí. Ale ne, jsme všichni divočáčky. Ledaže by co? Obelixi, dnes poprvé dostaneš ochutnat kouzelného nápoje. Tak? No, když to říká. Tak, jedna kapka, dvě kapky, tři, a to bude stačit. Tak, pozor! Obe! Hurá! Zelenku! No, čekal jsem, že to bude větší zábava. Obelixi, ty jsi přerazil pyramidový půl! To jsem ještě neviděl. Můj kouzelný nápoj je opravdu mocný. Musím si dát příště pozor. Jo, jen napraví ty škody. No nic, přátelé, honem na staveniště. Jistě již budou potřebovat tlačit další dávku kouzelného nápoje. OK, Cezare. Stará se o tobě. Váš úkol jsem splnil na jedničku s hvězdičkou, uvěznil jsem ty galy v pyramidě. A když jsem se potom vyblížil ven, tak na ně volá, teď to hrob se stane vaším hrobem. To je dobré, že? To není špatné. Žádno.
Ještě jsem taky myslel rád. Pak šakal, všichni tak cítíme jako šakale, ale tam jsou dvakrát šakal, takže... Co pak, jo? Chtěl se šakalovat? Uvěznění v pyramidě? To není možné. Co to vágové? Jen nadlidské bytosti dokážou najít ven cestu z pyramidy. Barbaři! Nápad, potřebuji nápad. Ha, už to mám, ne. Já mám nápad, ne, ďábelský nápad, ne, dva, ne, tři. Jsem plný nápadu, jsem prostě hvězda. Zapište to někde. Nelíbí se mi, když takhle mluvíte, vypadáte trošku jako magor. Celou záležitost vemu do svých rukou. Kostky jsou vrženy, ale já akta jest. Jménem Cezare! Doneslo se k nám, že u vás na staveništi skrýváte galské disidenty. Tímto přikazuju Pyramixovi, Asterixovi a Lesofixovi. Ve skutečnosti se jmenují Asterix a Obelix. Nepoučujte mě tady! Zkrátka, když nám je nevydáte, zautočíme na palác. Jsme tu na výslovném přání Kleopatry. Neodejdeme, dokud úkol nesplníme. Tu tady se. Neříkejte to tak naštvaně, třeba se můžeme dohodnout. Můžem si promluvit! Popijeme vás do posledního muže! A je to tady. Pane Mexi, připravte armádu, zautočíme. Amob office, já jsem... Vojsko, nástup! A všechno byste dělal v profilu! Vojáci! Jasné? Jasné? Jasné! Jasné! Vojáci, připravit? Pozor! A buď na ně hodný, Obelixi! To jsou alblázy, ty Římani! Do útoku! Násilnosti následující scény vám raději zahráme pohádku o dvou ovečkách. Žily byly dvě ovečky. Jedna měla zelené botičky a druhá žádné neměla. A tak spolu spokojeně žili až do konce svých dní. To by bylo. Proniknout za hradby. Výborně, udatní legionáři, výborně!
Neměli by pravo. My jsme ti, kteří se podařili plnit do zahraby. Ani nás byl hrdý, ani nás byl zmátili. Výborně. A co budeme dělat teď? Co by? Zaútočíme znovu. Ale Gaje Cezare, nevím, zdali je zrovna moudré dotírat. Vždyť ty Galové jsou neporazitelný, nacucaný kouzelným nápojem. Snad abychom toho, nebo... Třeba tak chyť. Jsem velice zklamán, setníku, bojím se si. Já jsem Avon Bofis. Nikdo nebude hanit římskou říši. Když někdo na ní zaútočí, odpoví protiútokem.